Jsem přišel ráno. Počkej. Začínám. Nice. A i tak jsme dostali ty moje týdeně. Do píči, ne? Dobrý. Dostatku na internetu. On mu vždycky nadává, že každý. A už nám ta respirátor byla. Jezdí i do lednu, víš co? Jsem nedíval mě tady, tak myslím, že zase středem pozornosti. Já jsem nějaký. Já jsem absolutně nevěděl, kde jsem, na co se koukal. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne,